Děkuji, moc vám děkuji. Páni, chci poděkovat všem, kdo pro mě hlasovali a podporovali mě na každém kroku. A máme neuvěřitelné hnutí. Posledních pár let bylo pro nás velmi těžkých a my všichni v Československu to vědí. A také to bylo probuzené a museli jsme jako vykonat hodně tvrdé práce. Ale tvrdá práce a podpora od všech vás skvělých lidí se konečně vyplatila. Protože díky vám všem, kteří mě podporujete, jsem byl zvolen jako váš nový prezident Československa. A stejně jako můj přítel Donald J. Trump řekl ve své zemi, když byl inaugurován jako prezident Spojených států, řekl: a nyní začíná zlatý věk v Americe. Hádejte co? Zlatý věk Československa začíná právě teď. A mám jeden slib, který dám všem. A to, že budu prezidentem Československa. A že všichni vy skvělí lidé, které jste kdy měli. Takže chci na chvíli a také chci oznámit něco. A vím, že před mým zvolením jsem již nominoval lidi do svého kabinetu, ale dnes oznámím, kdo bude mým ministrem školství a mým ministrem kultury. Takže nejprve si vyberu Jocelyn Korona jako svůj ministr kultury a já si vyberu Madalina Gena jako mou ministryní školství. A nyní bych chtěl věnovat chvíli tomu, abych si promluvil se všemi vámi, skvělými lidmi o tom, co budu dělat jako prezident. Nejprve snížím všechny ty vysoké špatné ceny na benzínových pumpách a v obchodech s potravinami a budu je snižovat, aby všichni vy, skvělí lidé, mohli kupovat věci a platit za ně. A ne. A můžete si teď nakoupit tolik v obchodě s potravinami, že vám zbude peněz na další nákupy. A za druhé budu úzce spolupracovat s naší novou milou první dámou Československa, mou ženou, na hledání a budování přístřešků pro bezdomovce, aby v nich mohli zůstat bez placení. A já a první dáma budeme také jezdit po Československu a rozdávat jim jídlo, vodu, peníze a já a první dáma budeme dobrovolničit potravinové sbírky, dávat lidem jídlo jako bezdomovcům a podobně. Ale momentálně jsem beze slov, protože nebudu lhát teď. Myslel jsem si, že prohraju volby, ale díky vám všem skvělým lidem, kteří pro mě hlasovali a podporovali mě na každém kroku, jak jsem již dříve řekl, jsem nyní vaším novým prezidentem a udělám pro vás vše, co je v mých silách. A ještě jednu věc bych chtěl zařadit do svého projevu, která je důležitá a kterou udělám jako prezident. Pod mou vládou uděláme Československo a jeho armádu tak silnou, že Sovětský svaz, náš nepřítel, komunisté, marxisté a Sovětský svaz posuneme na 3. místo pod mým vedením. Chci tedy poděkovat vám všem skvělým lidem a vím toto,